postavila výstavu, jestli to byla tím. A cigára. A jestli to neproplatí. Smlouva není žádná. Jo, když už mluvíme o galeristovi, kterýmu děkujeme, že nám tady otočil prostor, teda děvčatům, tak musím vás zpravit o tom, že momentálně přesně v tento okamžik, nebo možná on začal ten čas, já jsem ještě myslel telefonovat, v Praze probíhá otevření Pražské galerie Domy. Výstavy pravdu... Mám 15. Výstavě promluví Robert Janás, vystoupí skupina The Bombers. Pravda. Je to z Bombovský důl. A má tam výstavu Jiří Faluška. Takže kdo se chce vydat Viktor do Prahy ještě, tak má příležitost. No nebo všechny, ale bys chtěl víc Halušů. Umělecká skupina Boa, nazvaná podle Hrozmíše Královského, Boa Constrictor, a rovněž dráždivého kabaretního doplňku, vzbuzuje moje velké sympatie. Holky jsou totiž moc fajn. Zeskupili se tak, že Kateřině chyběla daní, kterou dlouho neviděla, postrádala její podporu a obležující přítomnost, chtěli spolu něco společně dělat a potom také někoho připravili. Náhodou navštívili Hančinu výstavu, představující její obrazy před porodem a po porodu a bylo hotovo. Tak se zrodila zácná konstelace věd, sestava na zájemce doplňujících charakterů, vyladěné trio komponující rozdílné obrazy, když už to vedlo sebe skutečně neobyčejně sluší. Užívají si spolu spoustu zábavy a výsledkem její sdílené motivace a sdílené síly jsou kvalitní výstupy výstavů a majerství. Být spolu jim prostě chce být, je zde plná důvěra, že se nemusí vyjde temně a složitě promýšlet strategii. Stačí, když se nové věci vejdou po a většinou to spolehne nějaký plodný dialog, plodný konflikt. Co? Trialog. No já. Daniela. Maminka Globolčeček, níž vidíme moudrost a vášeň, bezprostřednost bez obalu a čerstvý rání se mohla za ten pak osamené věci. Našla v nouzové situaci, kdy nemohla v bytě malovat barvami, podnětnou techniku vyšívání barvými balonkami na plátku. Ta technika je pro ně zároveň skvělou meditační a relaxační metodou. Zvláště v případě abstraktních tvarů, kdy musí řešit správné zobrazení hod a světel, přijede po tvaru a během půl hodiny, třeba při televizi, se jí udělá dobře. A to bychom měli, myslím, všichni ocenit, aby byl rozkoumat. Jsem myslel tak jako každou metodu, která aktivní lidské srdce. Nejenže jí vyšívání baví, což se ukazuje i na něm fascinovaném nakupování starých produktů se zajímavými vzory. Oni jsou tu často i dobré obrazy. Ať už jeho zvětšeninu hinduistické sošky s obalu Kama Sutry, nebo zvětšeninu vlastní drobné automatické výšivky, kterou Daniela vyšila dokonce dvakrát a spatřuje v diptychu mozkové hemisféry, zatímco její dcer tu želbu, šuplická a nebo výhru. Ty obrazy jsou tady v konstelaci rozdělané, já jsem to tady tuto. To se zeptejte potom autory, proč je nedali do sebe. Asi by to bylo moc velká síla, no, kdyby byla Daniela, takže jste si taky si to. Jasně, to má něco ve skupině nejmladší Hanka, maminka Kojčat Chlapečku, táborová mít a adeptka Plutí z ateliéru náčelníka Minera je zastánkyně výrazu obrazové skladby a svobodnou tvrdí, nemá to hlubší cíl. Přitom nemaluje realistické obrazy jen pro ně samé, ale chce používat sporobování objektů, jak je obvykle vidíme a k čemuž máme sporný dalen, právě kvůli tomu, jak působí, aby vyjádřila něco ze sebe. Naposledy hledala motivy na plenéru na Hlenové a vybrala si kvůli s domácnělé červou krbičkou. Najednou jí nevadila prázdnota a čistota, kterou do obrazu dostala, asi že to tam takové bylo prosté, čisté a zářící. Tam si udělejte výlet, tam je krásná krajina. Navíc se pak bavila jejich záhadnou křivost. Jindy namaluje svoje děti, anebo ještě více narozený kompozice. Momentálně vytáhá nerozvinovaně z prostoru kolem sebe, nerozvíjející další řady myšlenek. Kromě obrazů občas uloví na procházkách v přírodě, ke které má velmi blízko, nebo tu dřevěnou ženu, anebo s ohně zachráněnou hlavu. No, umí se dívat. Katka je poklad. Panová přímo. Nechce se s tím, ale pod tím přitom spousta ní. Ona je malířka. Sdílí ateliér se svým partnerem, také malířem, někdy si pomalují na
navzájem našepcovaná plátna, komentují okamžitě jejich dohotovení a vůbec probíhá neustálá intelektuální válka. Takže on třeba řekne, že tohle měru se nedá namalovat obraz a na to ona ho namluví. V tom obraze, když nevím, kde jsem uviděl Boa, náš tým. Ona se říká, Boa, náš tým. Najde vzporovněna děťátko, na dalším se podepsala z Luma Masitař 2008. Dokáže se nejen na plátu perfektu pohodit a vním komunikovat, nejen vysílat zprávy pro svého milosti. Kateřina má odjakživa ráda geometrii, a když začali jít dál pozbírat minerály, našla ark systematiky krystalů a inspirace pro další série byla na světě. Takhle dovede tím. Když jsem byl na návštěvě u Danky, pod obrazy se rozmalovala Jirik Pohodářka, zříbrná koče. Občas zavila drápy do tkaní vaníky a jela se drápat. Když jsem byl na návštěvě u Hanky, po zahrádce svítilo zvědavé kotě od sousedů, zabrousilo i do domu, kde probíhala rekonstrukce nové a brzy vyhlášené brněnské kavárny. A když bylo vybuzeno zpátky ven, zachytil jsem mu vyplašené frisku za obrazem, jen hlavinka byla vidět. Když jsem byl na návštěvě u Hanky, zanedlouho před obrazy dorazil její otcovu Hruza. A úspěch je něco, co může klidně přijít i k Boa. Děvčata už toho důvěrou má si štěstí hodně umáčky na nebi, jsou takové upomínky, aby to nezapomněl dělala. A nějaké ty současné překážky nebo mraky. A tak já gratuluju a děkuju. Ta polívka má být žádná. Na krajíč žádný, na malý kousičky a na ničem to neobražeš. My jsme jako podnik chtěli jako, jsme si vyvolili jako Honzu, protože si myslím, že k tomu má co říct, že do toho vidí. A já jsem pak zapomněla o té Honzově říct, že nás musí hlavně chválit, že o to jde. Kritiku to se jak nechá potom, jako třeba do hospody. Aniž bych mu to řekla, je to fakt Thank you.